poslouchat. Byl jednou takový rok, kdo za nic ten rok nestál. Pán Bůh ví, co to tehdy do lidí vlezlo. Ale všichni byli v tom roce nějací mrzcí. Byli zlí, závistiví, jeden druhému nic dobrého neudělal. Jen nějaké mizerné to v tom roce na celém světě bylo. A děti ty zvlášť v tom roce byly nějaké zlé a protivné. Nechtěli se česat a mít. Nechtělo se jim chodit do školy, ubírali si bídle, byli hádavé a oblečené, líné a nepořádné. Nedával ve škole pozor, ošklivě psali a špatně počítali. A dělal do sešity paní. Nedávali si, říkali škaredá slova, zlobili rodiče. No, vůbec tedy byli v tom roce národně nevydařené. A co se stalo? Že Vánoce si řekli, když je to letos s lidmi a i dětmi na světě tak špatné, tak jim to za trest uděláme tak, že nepřijdeme, že žádné Vánoce letos nebudeme. Moc špatné to tehdy bylo na světě, vypadalo, a tak to bylo i v lednu. Únoru, březnu i v dubnu, květnu a v červnu, července i v srpnu, a ještě pak i za září, říjnu, listopadu. A pořád to s těmi lidmi a dětmi nebylo lepší. Zvlášť s těmi dětmi ještě spíš horší. A pak se to ty Vánoce odměnili, že v tom roce nebude. Dali oznámení ctěnému obecenstvu. Oznamujeme, že za příčinou lidské i dětské špatnosti letos žádné Vánoce nebude. S veškerou úctou vaše Vánoce. A pane, to byla rána. Už několik dní před štědrým večerem to začalo vypadat nějak divně. Sníh nebyl, žádný stánkoval, ale že ani pomyslel. Pořád jenom černo, sušelo a samé bláto. Aha, lidé se lekli, že? Pane, nic se nelekli. Tak odjížděli v tom roce lidé špatní, že se nelekli. A řekli si, tak my si uděláme Vánoce sami. A tak to také udělali. Nakoupili si vánočních stromečků, všelakých dárků a dali je pod stromeček. Strojili si ještě do večeře. Lidé si udělali Vánoce sami. A Vánoce se na ty všechny přítely dívali z dálky. Však uvidíte, jestli se vám Vánoce vyvá.